show me trousers. Výborně. Honzíku, show me a hat. No, že to napínavý. No. Yes. Stopinko, show me cap. Máťo, show me cap. Výborně, a teď to teda uděláme takhle. Tak, Aďo. Tak, kdo víc se přihlásí? Já. Can we help you? Já. Sophie? Hat. Hat. Honzíku? Cap. Výborně. Maťo? Skirt. Ady? Trousers. Dominik? Hat. Honzíku? Skirt. Super. Sofinko. Trousers. Těžký. A poslední má chtěla. Výborně. Úplně super. Nová slovíčka. Má se velkou popal. Sedá. Za vteřinu asi. Show me something yellow. Yellow. Okay. Maťa se zeptá. Dominičko, show me something white. Show me something green.